Rád bych poprosil naše starší spoluobčany, aby sčítací archy řádně vyplnili. Vašich správných odpovědí je třeba, aby stát rozhodoval podle skutečností. Mám 3 děti a pamatuji, jak se v 90. letech rodilo málo dětí a školky se začaly hromadně zavírat. Teď je zase dětí hodně a školek je nedostatek. Věřím, že se tomu dá předejít. Národnostní menšiny mají své specifické problémy, stejně jako lidi věřící, ale o nich nejdříve musíme vědět. Já tento dotazník vyplním a věřím, že vy také. Tož já nikomu nechci vyset na krko, ale aby taky o nás věděli, že to máme kolikrát těžký, tak já jim ten dotazník vyplním. Naše děti mluví líp česky než vietnamsky a na svůj obchod si nemůžu stěžovat, i když já jsem v něm teda pořád. Jsem rád, že s námi se počítá. Když budeme vědět, kolik dětí přibylo a kde, tak bude stát vědět, kde bude dobré mít za pár let víc cyklostezek a hřišť, kde by to byly naopak vyhozený peníze. Vyhozený peníze. Budoucnost se počítá. Sčítání lidu, domů a bytů 2011.